Pěkný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u pořadu speciál, který je věnován projektu Mezimoří a Trojmoří. Úvahy na toto téma jsou uvedeny v seriálu pod názvem Projekt Mezimoří a Trojmoří na serveru konceptual.cz a my z těchto úvah vycházíme a přidáváme k nim nějaké úvahy naše. Dnes je před námi druhá část tohoto pořadu. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Minule jsme přečetli 5 částí nebo 5 dílů, kterých je prozatím 19 ze serveru konceptual.cz a teď jdeme na další 6. díl. Určitě jste si všimli, že současně s projektem Mezimoří lehce komentuji i obecné dění u nás i ve světě. Ve 4. části jsem psal o restauratérech a dalších podnikatelích, včetně jejich zaměstnanců, kteří přišli v důsledku koronaviru a ukončení turistického průmyslu v České republice o práci. A víte, co je zajímavé? Vláda a ta struktura, kterou zde hledáme, už nejméně na podzim 2019 věděli, že do České republiky vstoupí vlna nezaměstnanosti. Ještě ani nyní se nikde o zvýšení nezaměstnanosti nemluví. Připomenu, že zatím jsme v červnu tohoto roku, kdy vznikl tento díl. Nicméně o nezaměstnanosti se nemluví stále, přestože, nebo ne příliš nahlas, přestože ta nezaměstnanost rapidně musí stoupat. Nevím, jak vy ve svém okolí, ale já ve svém pozoruji, že skutečně mnoho lidí přichází o práci. Je to způsobeno i tím, že hodně z mých známých žije v Praze a Praha byla na cestovním ruchu a vůbec na terciální sféře velice, velice závislá, takže spousta lidí už o práci přišla, spousta restaurací se zavírá, menší cestovní agentury už také končí svoji činnost, o hotelích samozřejmě nemluvě. Ale to, co píše pan Makový v tomto díle svých úvah o Mezimoří a Trojmoří a věcech souvisejících a zejména událostech, které se děly v čase někdy od toho května, kdy začal psát až tedy k dnešku, tak ten v červnu mluví o tom, že o nezaměstnanosti se sice nehovoří, v té době se ještě nehovořilo, ale vláda přesto už koncem roku 2019 věděla, že vlna nezaměstnanosti se blíží a já jenom k tomu ještě podotknu, že pokud schválili změny v zákoníku práce v prosinci 2019, tak o těch změnách, o tom, že něco z hlediska nezaměstnanosti hrozí, museli vědět už daleko dříve, protože příprava takových změn vždycky skonzumuje určité množství času. Čili to bude záležitost stará minimálně několik měsíců, spíš okolo roku bych řekla, kdy už musela určitá místa mít informace tohoto typu. Ještě před schválením změn v zákoníku práce, to znamená zhruba rok před prosincem 2019. Pokračujeme ve čtení. Ještě jednou, a víte, co je zajímavé, vláda a ta struktura, kterou zde hledáme, už nejméně na podzim 2019 věděli, že do České republiky vstoupí vlna nezaměstnanosti. Mluvím o institutu sdílení pracovního místa, který má zmírnit důsledky zvýšené nezaměstnanosti. Nebudu teď hodnotit zmíněný institut z pohledu jeho smyslu, píše pan Makový, a já jenom dodám, že některé úvahy a také články k tomu přečtu na konci tohoto pořadu. Chci se věnovat institutu sdílení jednoho pracovního místa jako opatření,
na snížení nezaměstnanosti, a to z toho pohledu, že odpovědné osoby již v roce 2019 věděly, že v roce 2020 nastoupí vlna nezaměstnanosti. Možná nevěděli, že to bude v důsledku koronaviru, ale věděli, že nezaměstnanost přijde. Jestli si všímáte, tak se stále o žádné nezaměstnanosti nepíše a už vůbec se nepíše o konci turistického průmyslu. A přesto vláda už vloni měla ty správné informace. Opět připomínám, že jsme v červnu 2020, pokud se týká tohoto článku. A zde jsme opět u naší obligátní otázky, kdo nás vlastně řídí, protože i když ve vládě jsou určitě chytří lidé, že přijde vlna nezaměstnanosti, nemohli vědět bez toho, že jim to někdo řekl. Tady tak úplně nesouhlasím, protože to každý z nich věděl a měl vědět z titulu své odbornosti. Nicméně pojďme dál. Ve čtvrté části seriálu jsem nadhodil téma kontinuity řízení, že není možné, aby v systému, kde se konají volby každé 4 roky, kdy se v průměru každé 2 roky mění vláda, tu nebyla struktura, která by zajišťovala kontinuitu řízení. Pojďme se na to podívat z pohledu dostatečně všeobecné teorie řízení a její plné funkce řízení. Co nám říká 5. etapa plné funkce řízení? Zavedení všeobecné základní koncepce do života, organizace nových nebo reorganizace existujících řídících struktur nesoucích cílové funkce řízení. Když máme vládu, tak ty řídící struktury jsou již zorganizovány a provádí se vlastní činnost. 5. etapa plné funkce řízení je tedy za námi. A teď je potřeba se ptát, jakou činnost vláda provádí, podle jaké koncepce, kdo vládě uložil cílovou funkci řízení. Na jedné straně máme globálního prediktora, který řídí bezstrukturně, a na druhé straně máme vládu, která plní jeho vůli, ale co je mezi tím, to nevíme. Tak tady opět opravím, to víme. To víme, protože ty struktury amerických státních elit jsou využívány i globálním prediktorem, čili tam ty pokyny, ty noty dávají určité osoby, které jsou zařazeny v těchto strukturách, protože americké státní elity přece byly formovány pod řízením globálního prediktora, čili jsou jeho nástrojem, takže oni nevykonávají pouze pokyny těch, kdo jsou v jejich čele, jako například Clintonovci nebo prezident Obama, Bush a tak dále, ale vykonávají i řadu pokynů, které jdou od globálního prediktora. Nenápadně, bezstrukturně, už jsem o tom včera hovořila, takže žádná další struktura neexistuje. Ti, kteří řídí spoza opony, využívají struktur amerických státních elit k plnění jejich pokynů. Dám jeden příklad kontinuity řízení. Praha byla vždy vyhlášená vysokou odborností pracovníků finančních úřadů, na rozdíl od těch mimopražských, jejichž odborná úroveň klesala se čtvercem vzdálenosti od Prahy. Toto platilo do nástupu Mirdy, čili Miroslava Kalouska, do křesla ministra financí. Jeho úkolem bylo jakýmkoliv způsobem vystrnadit z finančních úřadů odborně zdatné pracovníky, tedy ty, pro které bylo normální dodržovat zákon. A tak se stalo, že na finančních úřadech začaly stagnovat platy, ačkoliv se životní náklady zvyšovaly, a to zejména v Praze. Proto velká část lidí z pražských finančních úřadů přešla do soukromé sféry, která jim v té době zajišťovala slušnější živobytí. Tak toto
to se dělo za působení Miroslava Kalouska a co se dělo dál? Nic nenormálního, když se pražské finanční úřady dostatečně pročistily od lidí, kteří se při své práci drželi znění zákona, byli průběžně nabráni noví lidé, kteří byli už slušně zaplaceni a zejména, to zdůrazňuji, patřičně vyškoleni v tom směru, že sice máme nějaké daňové zákony, ale pokud nebudou dodržovat pokyny ministra financí, tak to poznají na platě. A tak se stalo, že od roku cirka 2010 jsou pracovníci mimo pražských finančních úřadů na vyšší odborné úrovni než ti pražští, ti speciálně vyškolení. Správné zaškolení zase bylo úkolem Andreje Babiše samozřejmě. A aby byl obrázek úplný, tak role Mirdy je, aby svým poštěkáváním po Andrejovi vytvářel informační pole tak, aby Andrej mohl zavádět tvrdší a nepopulární opatření s dojmem, že ho k tomu tlačí opozice. Andrej se jako brání, že Mirda je opilec a tak dále, ale celé to je ve skutečnosti jen hra na dva pasy, na dvě přihrávky. To byl jen malý příklad kontinuity řízení. Pokud bychom se na výše uvedený příklad kontinuity řízení podívali z pohledu DVTR, tak se jednalo o slabý manévr. Slabé manévry jsou ty manévry, které jsou roztažené v čase tak, aby je v podstatě nikdo nezaznamenal. Představte si, že plujete na motorové lodi a potřebujete změnit kurz o 90 stupňů. V prvním případě kormidelník prudce otočí kormidlem, aby změnil kurz a co se stane? Loď se prudce nahne a hrozí dokonce i převrhnutí. Řečí DVTR říkáme, že hrozí ztráta řízení. Ve druhém případě kormidelník nastaví kormidlo tak, že se kurz plavby mění plynule o jeden stupeň za jednu minutu. Pozná to na lodi vůbec někdo? No samozřejmě, že bez přístrojů to nepozná nikdo a přesto po 90 minutách se loď dostane na požadovanou změnu kurzu o 90 stupňů, přičemž pokud je zataženo, změnu kurzu nikdo bez přístroje nezaznamená. Tak to je slabý manévr. Jehož technika byla uplatněna při výměně pracovníků finančních úřadů. Na výše uvedeném manévru se podíleli tři ministři financí, přičemž trval přibližně od roku 2010 do roku 2015, i když je možné, že začal ještě mnohem dříve. Zanechme teorie o manévrech a vraťme se k institutu sdílení pracovního místa, respektive k té skutečnosti, že vláda již v roce 2019 začala připravovat opatření na zmírnění důsledků zvýšené nezaměstnanosti. Tak jak to je? Má Andrej a jeho vláda křišťálovou kouli, anebo opravdu existuje někdo nebo něco, kdo Andreje řídí nebo co Andreje řídí? Pokud vím, křišťálovou kouli nemá. Ano, ale zase podotknu, že každý dobrý řídící pracovník a vůbec každý člověk, který to má v hlavě alespoň trochu srovnané a sleduje a zajímá se o to, co se děje ve společnosti, tak každému takovému člověku muselo být jasné, že krize se blíží nebo že se dokonce blíží zhroucení celého systému. Konec konců na to i mnozí odborníci upozorňovali, těch zpráv rozhodně nebylo málo v éteru, čili Andrej Babiš toto vědět musel, nejen protože měl informace, ale prostě proto, že ten systém spěl nebo spěje již delší dobu ke svému konci. A to každý, kdo se trochu zabývá řízením nebo ekonomikou, musel vědět i bez toho, aby mu to někdo řekl. Na druhou stranu
se dá poměrně dlouhou dobu manévrovat a toho konec konců jsme také svědky, kdy se neustále přijímají opatření, aby se systém alespoň jakž takž ještě udržel v chodu. To byla například ta krize v roce 2008, kdy se nevyřešilo nic, ale udělala se taková opatření, která umožnila systému, aby se prozatím ještě nezhroutil, což samozřejmě není možné dělat do nekonečna. Takže dejme tomu, že ti lidé, kteří stojí v čele, mají přesnější informace o tom, kdy ta rána přijde. A to si ostatně, jsem o tom už hovořila mnohokrát, že Andrej Babiš musel mít informace o tom, že něco přijde, možná, že věděl i konkrétně, co přijde, protože v průběhu celého roku 2019 se připravoval ten plán investic, no a na konci roku 2019 tady se to velice kryje s těmi přijatými změnami zákoníku práce. V pořadu u pana Soukupa na Barrandově Andrej Babiš hovořil o tom, aby se lidé nebáli, že žádná krize nebude, tak to byla lež jako věž, to už věděl podle mého názoru, že bude, ale že vláda je na to připravená a že v případě, že ke krizi dojde, takže se z té krize proinvestujeme a že kvůli tomu tady máme ten investiční plán. On to není investiční plán dokonalý ve smyslu toho, že by bylo přesně řečeno, co, kdy a jak, ale přece jenom alespoň dali dohromady určité směry a možnosti, jakými cestami by se Česká republika mohla ubírat v tomto směru, kam je nejvíce potřeba investovat. Na tom pracovali, ale potom, jak jsme toho byli svědky, všechno probíhalo úplně jinak a jediné, k čemu se vláda dostala, bylo poslechnout Evropskou unii a nabrat úvěry. Ale co se děje s těmi penězi z úvěrů, to už nevíme, kromě toho, že jsou opět krmeny banky a nadnárodní společnosti. Ale i tady je zase jasně patrné z toho, co probíhalo v uplynulých měsících, že Andrej Babiš se bránil jak těm úvěrům, tak teď i druhé vlně koronaviru. Bránil se tomu, Světové zdravotnické organizaci vzkázal, že nebudeme lidi omezovat, že jim budou dána pouze doporučení k tomu, jak se mají chovat, jak mají postupovat v době v uvozovkách pandemie. No ale evidentně byl přetlačen někým, protože chvilku poté několik dní byl vyhlášen nouzový stav, ještě předtím byl instalován do funkce pan Prymula a tak dále, to všechno znáte, ale Andrej Babiš tady se snažil o to právě, aby Česká republika se nenechala úplně zdevastovat. Tady do toho zákulisí nevidím, ale mám za to, že ty struktury amerických státních elit, pohůnci amerických státních elit u nás mají ještě ohromnou sílu. Oni totiž jsou všude, už jsem o tom hovořila nesčetněkrát po celém světě a obávám se, že u nás, stejně jako i jinde, je jimi státní správa a samospráva a další organizace, jako jsou neziskovky a další různé instituce přímo prošpikovány. Takže tito lidé zřejmě brání tomu, abychom z té krize vyšli s lepšími výsledky. Mimochodem i ten projekt Mezimoří nebo Trojmoří, pokud není přímo projektem amerických státních elit, tak ale jim vyhovuje a americké státní elity bojují o to, aby si zejména prostřednictvím Polska, ale částečně i Maďarska, v něm zachovali nebo
urvali a zachovali vedení či nadvládu, ale jinak je to zároveň i projekt, který vyhovuje cílům globálních elit nebo tedy globálního prediktora. Těžko říct, čí je to projekt. Možná, že je to projekt globalistů, který zase obhospodařovali a teď na něm mají eminentní zájem americké státní elity. Každopádně globalisté s pásmem států mezi Německem a Ruskem počítali a počítají. A toto pásmo má být také čisté od uprchlíků a má být využito jako bezpečné pásmo pro ty lidi, se kterými globální prediktor počítá a kteří budou přicházet ze zemí, v nichž bude nebezpečno. To znamená z evropského islámského chalífátu, pokud na něj dojde, a nebo třeba z Izraele. Tam se budou pokoušet globalisté s největší pravděpodobností podle svých plánů spustit finální holokaust, což je projekt, který má s konečnou platností očistit zemi od židů, kteří byli od počátku používáni jako nástroj globálního prediktora v rámci nadnárodního řízení pro zotročování zbytku obyvatelstva planety. Plán je takový, že se odkryjí v uvozovkách zásluhy židů na současném stavu společnosti, že se na ně všechno svede a že budou vyhlazeni. Je to jako vždy geniální a zároveň jednoduché. Skuteční kurátoři systému, ti, kdo ten systém vytvářejí a uvádějí v život, zůstanou nadále skryti za oponou, to je ten globální prediktor, a najde se viník, proti kterému budou lidi záměrně poštváni. Viníka takzvaného se lidstvo má zbavit, zatímco ti za oponou budou dále si mnout ruce a kout další nelidské plány. A opět prostřednictvím nastrčených loutek budou ty plány realizovat. Tady podtrhnu, že to všechno jsou pouze plány. Globalistům se nedaří nic, tak jak si to plánovali, vždycky jim do toho hodí vidle, lidově řečeno, Rusko. A nejinak je tomu i v současnosti. Takže v této etapě našich dějin, domnívám se, jsme se přes všechnu tu mizérii, kterou právě procházíme, nejvíce v dějinách lidstva přiblížili možnosti osvobodit se od toho globálního parazita, jak se také globálnímu prediktorovi někdy říká. Pojďme na další část, kterou se psal na téma Mezimoří a Trojmoří pan Makový. Dneska se podíváme, jak nám pokračuje v uvozovkách náš projekt Mezimoří. Záměrně dávám slovo náš do uvozovek, neboť víme, že to není projekt náš, ale projekt globálního prediktora, často také nazývaného globálním parazitem. Možná se někomu nebude líbit nazvání parazit, ale mohu vás ubezpečit, že to pojmenování je ještě mírné a slušné na to, co už mají kluci v závorce. Holky mezi nimi určitě nejsou za sebou. Tak například jen ve 20. století padá na jejich účet cirka 15 milionů obětí v první světové válce, cirka 62 milionů obětí ve druhé světové válce, 5 milionů obětí v korejské válce, 7 milionů obětí ve vietnamské válce. Mám ještě pokračovat? Myslím, že nejsme daleko od čísla 100 milionů obětí za 100 let.
To jen tak na okraj, abyste věděli, s kým máte tu čest a pro koho nebo pod kým pracují ty struktury, které nám vládnou. A jak pokračuje projekt? Tak například v Praze v Dejvicích se zrodilo náměstí pojmenované po Marii Terezii, které bude osazeno její sochou. Zde stojí za zmínku, že soutěž na podobu pomníku vyhlásila Praha 6 už v roce 2013, takže je dobře vidět, že příprava informačního pole na uskutečnění projektu Mezimoří již určitý čas probíhá. Projekt Mezimoří, někdo to také může nazývat projektem obnovy Rakousko-Uherska, leží na srdci mnoha lidem. Příklad zde a zde, a tady dává odkazy pan Makový jednak na článek z Parlamentních listů s titulkem Šichtařová nadhodila myšlenku obnovy Rakousko-Uherska nebo Rakouska-Uherska. Bylo by prý lepší než Evropská unie udržovaná bičem. Článek je z 15. května 2020 a také profesor Budil hovořil na toto téma a důkaz máme v článku z 1.6.2020 také z Parlamentních listů. Profesor Ivo Budil, mohli jsme být Rakousko, jsme periferie západu. Tihle za to můžou, ale už mají problémy. Velká šance, připravte se. Pokračujeme. Asi se už dnes na školách neučí o českém stavovském povstání a o popravě 27 českých pánů na Staroměstském náměstí, o tom, jak bylo Čechům pod Habsburky dobře, že učitel národů Jan Amos Komenský musel odejít do exilu a s ním několik stovek tisíc českých protestantů, potomků husitů. Je dobré vědět, na jakých projektech pracují majitelé Parlamentních listů. K tomu jenom poznámka, Parlamentní listy nikdy nebyly čistou alternativou a už jsem o tom také mluvila, že poslední dobou se hodně zhoršily, v podstatě je tam velice málo zpráv ze světa, všechno se točí jenom okolo situace u nás, což by nebylo špatně, pokud by ty články neměly často až bulvární charakter. Na druhou stranu ale je nutné Parlamentní listy sledovat, protože jednak čas od času se tam objeví skutečně podnětný rozhovor s důležitými informacemi, jako byl například ten, který jsem četla včera, a který pojednával o tom, jak jsou stále více potlačována naše práva u nás v České republice, o tom, že právním státem už se nazývat ani nemůžeme, jako by mu zvonila hrana. A v článku hovořila nebo na dotazy odpovídala právnička paní Vendula Zahumenská. Obsah toho článku byl, myslím, velmi důležitý, vypovídající a zásobil nás důležitými informacemi. Takže to je jeden důvod, proč chodit na Parlamentní listy, a druhý důvod je ten, že se právě z nich i dovídáme o nových tendencích, jako například je ozvučování Rakouska Uherska. Tak to je jenom malá poznámka a jdeme dál. Já jsem se vždy divil a nemohl jsem pochopit, když Valerij Pjakin mluvil o ruské elitě, ale nyní se mi zdá, že chování ruské elity je v mnohém podobné chování a jednání české elity. A tak zde ocituji kousek jeho vyjádření, které se k ruské elitě vyjadřuje.
Co to bylo pro Boha za důkazy, které měl k dispozici jenom Němcov? Co je to za cirkus? Americká státní elita, která viděla, jak jejím prostřednictvím likvidují různé lídry, posílají černé známky a všechno ostatní, se to pokusila provést v praxi ve vztahu k Putinovi a předvedla svou absolutní nezpůsobilost ve vztahu k realizaci nadnárodní globální politiky. To, že zahynul Němcov, no což, za prvé, každý člověk, který se zabývá politickou činností, musí chápat, že se nachází na frontě a někdy zájmy státu vyžadují, jak se říká, aby položil život za své spolubojovníky. Co se týká konkrétně Němcova a těch ostatních, těch zrádců vlasti, tak pro ně je velice pohodlné zrazovat vlast a sloužit svým zahraničním pánům, ale stále si neuvědomují, že jsou spotřebním materiálem, toaletním papírem a až je zcela vyždímají, tak je předají k likvidaci, jako to bylo s Němcovem. To samé čeká takového Jašina, Kasjanova, Ryškova, Čirikovou a jiné, chápete? Není v tom rozdíl. Napřed je využijí a potom zahodí, až se jim to bude hodit. Jejich pánům. Oni sami si vybrali svůj osud, sami obchodují se svou vlastí. Je to pro ně výhodné, přináší jim to peníze. Jejich osudem je tedy zdechnout v zájmu svého pána. To je objektivní danost. Sami se pod to podepsali, jakmile začali obchodovat se svou vlastí. To se mimochodem týká i všech představitelů elity, kteří v nějaké míře vstoupí do spiknutí proti Putinovi a Rusku. Jejich pán je zlikviduje. Kdo sledujete Otázky a odpovědi Valerie Pjakina, tak to všechno dobře znáte. A v současné době něco podobného je případ Navalny, předtím Skripal, Litviněnko a tak dále. Také v dnešním příspěvku můžete nalézt kontinuitu řízení. Soutěž na podobu pomníku vyhlásila Praha 6 už v roce 2013, a tedy již před 7 lety. Někdo věděl, že v dohledné době bude potřeba v České republice popularizovat Rakousko, aby bylo možné provést projekt Mezimoří. Já myslím, že když se porozhlédneme, takových důkazů o kontinuitě řízení nalezneme mnohem více. Ano, to je pravda, a dokud se nepotřeboval globální prediktor zbavit amerických státních elit, tak to řízení vykonávaly po celém světě struktury amerických státních elit a ta kontinuita byla tedy jednoznačná a relativně i snadná, protože ať se vyměnily konkrétní figury jakkoliv, tak ale všechny podléhaly americké ambasádě v Praze. Velmi jednoduché to bylo. Dnes už to tak jednoduché není. Globální prediktor potřebuje odstavit americké státní elity od moci a k tomu potřebuje své vlastní lidi, kterých má ale velice, velice málo. I proto je ten boj v současné době tak tvrdý. Myslím si, že globalisté nepočítali s tím, že se budou americké státní elity a jejich pohůnci bránit tak tvrdě. Možná podcenili i to, jak silnou právě strukturní základnu si americké státní elity za těch x let ve světě vybudovali. To byla zase jenom moje poznámka a budeme pokračovat další částí ze serveru konceptuál.cz na téma nejen Mezimoří a Trojmoří. Jdeme na to. Dneska se podíváme trochu do minulosti a ukážeme si, že globální prediktor a struktura, kterou hledáme, používají stále stejné postupy.
Nedávno jsem čirou náhodou na YouTube narazil na dva díly Tatra kolem světa z konce 90. let. Podíval jsem se na ně a vzpomněl jsem si na expedici Lambaréne, kterou jsem jako kluk rád sledoval v televizi. 18-dílný dokument je možné shlédnout zde, máme zde odkaz. Při sledování dokumentu o expedici Lambaréne jsem se vracel do svých dětských let, kdy jsem těm klukům neskutečně záviděl a nikdo mi neuměl vysvětlit, jak se pár chudých studentů může dostat k expediční, speciálně pro ně vyrobené Tatře 138 a s ní absolvovat zcela zadarmo takový nádherný čundr přes celou Afriku. V mládí mě více zajímala samotná cesta, avšak nyní jsem větší pozornost věnoval konci expedice. Ten konec je právě důležitý pro naše pátrání v minulosti, protože kvůli tomu konci se expedice konala. V 15. dílu dokumentu je ukázáno, s jakým zájmem se nejméně měsíc věnoval malé československé expedici Světový tisk a jak za ní orodovaly světové instituce poté, co expedice nebyla na konci června 1968 vpuštěna do Gabonu, kam jako vezla nějaký zdravotní materiál. Právě při sledování dokumentu expedice Lambaréne mě napadlo, že se Tatra vydává do světa vždy tehdy, když je potřeba Československo nebo Českou republiku ve světě zviditelnit. O tom jsem také hovořila před časem, když se opět naše Tatra vydala na cesty. Posuďte sami, na první cestu kolem světa v roce 1935 se svojí Tatrou vydávají Jiří a Růžena Baumovi. V roce 1938 přichází Mnichov a zabrání Sudet. V roce 1947 dne 22. dubna se na cestu napříč pěti kontinenty vydali cestovatelé Hanzelka se Zikmundem a o 10 měsíců později proběhla v Československu změna režimu. Že změnu režimu nechal provést globální prediktor, si netroufám tvrdit, nicméně se podepsal plným jménem. Tady vychází z toho, že se to událo 22. dubna a 22. to je číslo globálního prediktora, 2.11. to znamená atlantické a euroazijské křídlo, obě dvě jsou v tom čísle jakoby přítomna nebo zahrnuta. Je jasné, že k té změně v Československu v roce 1948 došlo v důsledku jaltských dohod, kde bylo dohodnuto nové uspořádání světa, v němž jsme se my stali nebo měli stát socialistickým státem a součástí socialistického bloku států. Vzhledem k tomu, že globálnímu prediktorovi nevyšel útok na Rusko, tedy tehdy na Sovětský svaz a rabování jeho zdrojů a likvidace nejen ruského obyvatelstva, ale všech Slovanů se musela na nějakou dobu odložit, no tak pochopitelně i globální prediktor s tímto rozdělením asi musel souhlasit. Pokračujeme. Expedice Lambaréne se s Tatrou vydala na cestu 1. ledna 1968, přičemž na hranice Gabonu a asi 5 hodin od cíle expedice Tatra dorazila na konci června. Poté se jejímu osudu po 4 týdny vydatně věnovala světová média a světové instituce psaly petice. Za pár dní, dne 21. srpna 1968, se uskutečnila intervence států Varšavské smlouvy do Československa. Zde se podepsala pouze 1/11 globálního prediktora. Tady asi vychází z toho data 1.1., což je dohromady jakoby 11. Na další cestu
Kolem světa se Tatra vydala 18. března 1987 a v listopadu 1989 globální prediktor provedl v Československu opět změnu režimu. Ano, globální prediktor, ale nástrojem k tomu mu byly struktury amerických státních elit, různé tajné služby a tak podobně, takže v pozadí je vždycky globální prediktor, ale strukturálně to provádí prostřednictvím těch struktur, které jsou k dispozici. Do kategorie cest za zviditelněním Československa ve světě zapadá ještě expedice Lambaréne 1988, která s automobilem Lias dovezla do Lambaréne zdravotnický materiál a 13 000 kusů brýlí, dar československých občanů chudým Afričanům. A aby toho nebylo málo, tak 22. února 2020 se Tatra opět vydává na další cestu okolo světa a opět tak, jako v roce 1947 s plným podpisem globálního prediktora. Sledujte pozorně tuto expedici. V okamžiku, kdy se o ní začne více psát, přiblíží se to, proč vysílali Tatru opět do světa. Snad se klukům nic nestane. Co to bude, co z toho pro Českou republiku vzejde, můžeme zatím jen hádat. Nicméně mně z toho všeho vychází, že Česká republika bude brzy ve středu světového dění. Tak, toto jsme se mohli dočíst v 8. části úvah nejen o projektu Mezimoří a Trojmoří. Stať byla napsána 4. června letošního roku a přiznám se, že v té době jsem si i já myslela, že se začne něco většího dít. Prozatím se tak nestalo a Tatra kolem světa nebyla ani nějak zvlášť ozvučována. Nicméně my si teď přečteme, co s tímto projektem se děje v současné době. 11. září na iDNESu vyšel tento článek. Expedice Tatra kolem světa 2 chce pokračovat. Neschody vyřeší právníci. Expedice Tatra kolem světa 2 se kvůli koronaviru protáhne zřejmě o rok. Z tříleté cesty tak bude čtyřletá. Letošní etapa podle šéfa expedice Marka Havlíčka vyšla zhruba na 400 tisíc korun. Spor mezi původními členy expedice Havlíčkem a Petrem Holečkem momentálně řeší jejich právní zástupci. Cestovatelé museli minulý týden expedici přerušit a rychle opustit Írán, protože se jim nepodařilo prodloužit víza. Auta nechali v tamním přístavu. Toto by mohl být takový dobrý signál v symbolické rovině, že s Íránem Česká republika nebude kompatibilní, tím pádem ani s evropským islámským chalífátem, ale to je jen taková třešnička, uvidíme, jak to potom ve skutečnosti dopadne, ale je to zajímavé. Nyní je zásadní získat víza do Ruska a postarat se o auta, která tam brzy dorazí, řekli členové expedice na čtvrteční tiskové konferenci v Praze. A tady to je zase signál, který nám říká, Rusko je pro nás důležité, s Ruskem je potřeba spolupracovat. Opravdu v symbolické rovině to velmi pěkně sedí. Havlíček dále řekl, že v Íránu, kterým expedice projížděla od června, byly zřejmě pod dohledem policistů a tajných služeb. Důvodem pro nucené opuštění země mohl být červnový incident, kdy byli členové expedice zatčeni, neboť pořizovali záběry dronem na místě, kde je to zakázáno. I to mohlo mít vliv na to, proč se jim nepodařilo prodloužit víza.
Po zamítnutí víz podle Havlíčka přicházelo v úvahu několik variant. Možné přesuny do Afghánistánu a severního Iráku cestovatelé zhodnotili jako nepříliš lákavé. V úvahu přicházel ještě přejezd do Ázerbajdžánu. Nakonec nechali auta v Íránu a odletěli domů. Cestovatelé uvedli, že Tatra i doprovodné vozidlo se nyní plaví do Ruska, kam by měla dorazit v pátek. Expedice se nyní snaží rychle sehnat víza, aby se v Rusku mohli o auto postarat. Jednak proto, že parkování v přístavu je podle Havlíčka velmi drahé, také by však rádi v Rusku ještě letos objeli menší okruh. Pak tam auta zazimují a vrátí se na pár měsíců do Česka. Havlíček ve čtvrtek zopakoval, že počátkem března chtějí s dalšími takzvanými dočasnými členy vyrazit na cestu Ruskem a postsovětskými zeměmi. Odpustit si cestu státy, od kterých nebo do kterých se letos kvůli koronaviru nedostali, by prý byla škoda. Tuto etapu ukončí ve Vladivostoku, odkud se přeplaví do Jižní Ameriky. To bylo v plánu už na letošní říjen. Ohledně itineráře výpravy cestovatel uvedl, že se původně tříletá cesta kvůli překopání plánů zřejmě stane čtyřletou. Po Jižní Americe, která přijde na řadu až v roce 2022, expedice pomýšlí i na cestu Severní Amerikou, závěr výpravy chtějí věnovat Africe. Podle původního plánu nyní měli být v Mongolsku. Ohledně výdajů Havlíček uvedl, že všechny šly z jeho zdrojů. Jak moc se dosud výprava prodražila, však podle Havlíčka není možné odhadnout. Řekl také, že při expedici zůstala naprostá většina plánovaných dočasných členů. Vyjádřil se i k rozkolu se spoluzakladatelem expedice Petrem Holečkem. Havlíček uvedl, že Holeček od půlky března není členem expedice a záležitosti ukončení spolupráce řeší obě strany přes právníky. Podle Havlíčka letos expedice splnila všechny závazky, které měla vůči svým partnerům. Mimo jiné připravila z půlroční cesty seriál. Expedice Tatra kolem světa 2 začala 22. února v Praze. Kvůli koronaviru zůstali cestovatelé čtvrt roku v Turecku. V červnu se přesunuli do Íránu. Expedice odkazuje na výpravu Tatra kolem světa, která začala v roce 1987 a skončila na jaře 1990. První expedice doplatila na změnu režimu, neboť zájem o cestu v důsledku událostí roku 1989 opadl. No a minulý týden v sobotu začal na Primě na Zoomu seriál právě z cesty kolem světa, Tatra kolem světa 2. Tatru budeme samozřejmě sledovat a uvidíme, k čemu to všechno povede. Nyní k pořadu projekt Mezimoří a Trojmoří, v němž jsem vycházela z poznámek či úvah pana Milana Makového ze serveru konceptual.cz. Na počátku se mi zdály ty úvahy docela zajímavé a hlavně propojení těch událostí tak, jak šly za sebou, je jistě vypovídající. Ten seriál ještě pokračuje, ale jak jsem měla možnost si ho přečíst pečlivě, tak přece jenom už ho dále opustíme, protože více než Mezimoří a Trojmoří se věnuje globálnímu prediktorovi a tam ty konstrukce a úvahy jsou někdy opravdu velice krkolomné, takže dál už pokračovat v tomto směru nemá smysl. Co ale smysl má ještě v této souvislosti, je přečíst si následující článek iDnes včera. Napsal. Vláda schválila první přípravy kanálu Dunaj-Odra u hranic s Polskem. Za 10 let by mohla podle vyjádření ministra dopravy Karla Havlíčka začít stavba části kanálu Dunaj-Odra mezi polským přístavem
Kedžerzin, Kožle a Ostravou. Stavbu vláda prosadila i přes silný odpor ekologů a některých politiků. Schválení stavby vidí Karel Havlíček jako jednu z cest, jak podpořit ekonomický růst v Moravskoslezském kraji. Usnesení dává zelenou kanálu Kožle Ostrava, který umožní podporu v oblasti ekonomiky, energetiky, dopravy i rekreace. Průmysl a logistika v 5milionové slezské aglomeraci budou mít snazší přístup na evropské a světové trhy. Počítá se i s rekreační plavbou a turistickým využitím, komentoval schválení Havlíček. Výstavba první etapy vodního koridoru mezi Ostravou a polskými hranicemi by měla stát zhruba 15 miliard korun. Další desítky miliard pak bude stát polská část do Kožle. Souhlas vlády ale automaticky neznamená, že se stavět skutečně bude a že kanál skutečně vznikne. Ministři zatím souhlasili jen se stavbou části kanálu mezi hranicí s Polskem a Ostravou, kde by měl kanál zatím končit ve Svinově. Je možné, že se kanál nakonec stavět nebude, ale naší povinností je tento projekt připravit, ať o dalším rozhodnou následující vlády, řekl ministr dopravy. A vymezil se i proti výhradám odpůrců stavby. Není to megalomanský projekt, je to klasický nadnárodní projekt, který bude z nemalé části realizován z evropských zdrojů. Budeme se snažit o jeho zařazení do sítě TEN/T projektů, dodal. Podtitulek: Ekolog, otáčet Odru a pouštět ji do Dunaje je nesmysl. Proti stavbě kanálu jako takového dlouhodobě vystupuje například Petr Orel, ekolog a senátor. Je to jedna z obrovských investic, která zatíží tento kraj, tvrdí. Alespoň částečně smysl má podle něj jen stavba kanálu mezi Polskem a Ostravou. Jediné, co dává ekonomicky trochu smysl, je stavba úseku Svinov Polsko, to v případě, že to budou Poláci brát vážně. Z hlediska ekologie i ochrany krajiny by tato záležitost šla zkousnout. Další propojování směrem na Dunaj pak už logiku nemá. Je naprosto nepřijatelné otáčet Odru a pouštět ji do Dunaje. Je to naprostý nesmysl, dodal Orel. Podtitulek: Kanálu stojí v cestě meandry. Možné stavbě kanálu pak stojí v cestě i problém s meandry Odry, cenným přírodním územím na české straně hranice s Polskem. Kanál je zatím plánován tak, že by tyto meandry zasáhl a poškodil, což je z hlediska ochrany přírody nepřijatelné. Zatím se počítá s variantou pravobřežního napojení kanálu na Odru. My spolu s polskou obcí Křižanovice preferujeme napojení z levého břehu, vysvětluje starosta Bohumína Petr Vícha. Na pravém břehu jsou jezera, čistírna odpadních vod, trasa by zasahovala do ochranného území Olše. Vypočítal starosta nejpalčivější problémy plánované stavby. Aby se mohlo stavět, musel by se podle něj změnit územní plán. A nejen to, museli by se uzavřít i mezinárodní dohody. Jsem na radnici 26 let, po celou tu dobu se stavba zahajuje. O tom, jestli se někdy skutečně začne stavět, dost pochybuju, dodal Petr Vícha. Vedení kraje se k zahájení stavby staví zdrženlivě. Využití mezinárodní lodní dopravy může kraji a celé republice zajistit další ekonomické i logistické možnosti. Pro Moravskoslezský kraj je klíčové nejdříve protáhnout kanál od Baltského moře, který vede přes celé Polsko do Bohumína. Další propojení kanálu až do Ostravy je nutné důkladně projednat s vedením statutárního města Ostravy. Pro náš region a lidi, kteří v něm žijí, je výrazně podstatnější výstavba vysokorychlostních železničních tratí. Ty jsou klíčovým módem pro propojení kraje se zbytkem republiky a Evropou, řekl náměstek hejtmana Lukáš Kurilo.
Koridor měl podle původních plánů spojit Odru s Dunajem a Labem v nákladech přesahujících 580 miliard korun. Ministerstvo ale loni rozhodlo, že se zaměří na dunajsko-oderskou větev. Z ekonomického hlediska se jeví jako nejvýhodnější, zdůvodnil ministr dopravy Havlíček. No, vážení přátelé, já si myslím, že je to důležité rozhodnutí a že se začíná na tom kanálu pracovat, což mimo jiné svědčí i o tom, že projekt Trojmoří se stále připravuje, respektive že už prakticky běží. To jenom my, obyčejní lidé, o tom nic nevíme, ale co je ještě horší, patrně o tom nevědí ani ti, kteří by o tom vědět měli. To je konec konců taktika globálních elit, že vždycky zadává konkrétním lidem jenom konkrétní úkoly a nesmějí vědět víc než to, co potřebují nezbytně ke své práci, takže celkový obrázek je jim vždycky neznámý, zůstává pro ně skrytý. Proto stále řada lidí, kteří jinak mají docela dobrý přehled a jsou to i odborníci v různých oblastech, nechce věřit tomu a popírá, že všechny ty události jsou fakticky řízeny z jednoho centra, na které ale není vidět, a pokládají to, jak se jednotlivé události skládají v různé situace, tak to pokládají víceméně za náhodu, pokládají to za výsledek nějakých jednání a chyb v jednání různých lidí a podobně. Ve skutečnosti je to záměr a cíl nebo cíle, které jsou často plánovány na dlouhá desetiletí dopředu. Ale zase naštěstí se globálnímu prediktorovi těch cílů nedaří dosahovat. Většinou dosáhnou část, někdy už se zdá, že cíl byl splněn, a najednou to ruchne, jako například zničení Ruska, Ruské federace v roce 2000 už se zdálo být nevratné a nezvratné. A ejhle, najednou se objevil Gasudár, který postupně, trpělivě, postupnými kroky, které činil 20 let, z toho Rusko vytáhl, a to teď dělá všechno proto, aby pomohlo na svět koncepci, která bude stavět na lidskosti, na spolupráci a nikoli na nelidskosti, násilí, zvěrstvech a válkách. Takže opět držme palce Rusku a držme palce i sami sobě. A ještě jedna poznámka k té stavbě. Pokud na ní dojde, tak samozřejmě to už je investice jako hrom, která může pomoci spasti nejen ostravskému regionu, ale celé České republice. Tak doufejme, že více takových investic se tajně, nikoli veřejně plánuje a že se podaří panu Babišovi investiční politiku rozjet, že skutečně začneme investovat, že ty peníze nepromrháme. V tom případě by se záměr světovládců obrátil proti nim a o to jde. To je potřeba udělat, toho je potřeba dosáhnout. A teď si doplníme v závěru ještě některé informace z pořadu. V první řadě to budou informace k tomu bodu sdílení zaměstnanců nebo sdílení pracovního místa. Za prvé vám přečtu článek z 9. ledna 2020 ze serveru integracentrum.cz a potom ještě článek z Trexymy. Sdílení pracovních míst. Vláda schválila návrh novely zákoníku práce, která by měla přinést mnoho novinek. Nejdůležitější změny se týkají výpočtu nároku na dovolenou a zavedení sdíleného pracovního místa. Návrh čeká na schválení poslanců. Od roku 2021, pozor,
ten zákon bude platný a ty změny budou platné od roku 2021. By mělo dojít k vytvoření sdílení pracovních míst. V novele jsou daná jasná pravidla pro situace, kdy se více zaměstnanců dělí o stejné pracovní místo, přičemž pracovní dobu, vzájemné střídání si průběžně rozdělují mezi sebou. Cílem je zlepšení zaměstnávání žen s malými dětmi nebo seniorů. V porovnání s jinými státy Evropské unie je totiž Česká republika pozadu v zaměstnávání žen na částečné úvazky. V České republice je zhruba 10% žen zaměstnaných na částečný úvazek. Průměr Evropské unie činí 24,5% a v Německu dokonce až 37,9%. Řekla pedagožka a členka Českomoravské asociace podnikatelek a manažerek Anna Putnová. Podle vlády by se tedy mělo i v České republice vytvořit více sdílených pracovních míst. Pěkně si to odůvodnili, vážení přátelé, že? A možná, že většina lidí i na ministerstvu tady tomu věří. I v Poslanecké sněmovně třeba tomu mohou věřit nebo mohli věřit v té době, to je asi víceméně na snadě. Chtěla bych, až se bude vyjednávat nové programové období, aby zaměstnavatelé byli motivováni ke zřizování těchto částečných úvazků dotacemi na to, aby se jim pokryly náklady se zřizováním těchto sdílených pracovních míst, řekla před jednáním kabinetu ministryně práce Jana Maláčová. Na vytváření sdílených pracovních míst by se mohly využít evropské fondy. Motivací firem by mohlo být i snížení odvodů. Kromě sdílených pracovních míst novela upravuje i spravedlivější nárok na dovolenou. Výpočet dovolené má nově vycházet z odpracovaných hodin, nikoliv z odpracovaných dnů. Změna ve výpočtu by se měla dotknout zaměstnanců s nepravidelnou pracovní dobou, jejichž pracovní den není pokaždé stejně dlouhý. Novela zvyšuje i jednorázové odškodnění pozůstalých po člověku, který zemřel v důsledku pracovního úrazu nebo nemoci z povolání, a úhradu za zřízení pomníku či desky. Dle nynější právní úpravy náleží pozůstalým po zaměstnanci jednorázové odškodnění ve výši 240 tisíc korun a na náklady na pořízení pomníku ve výši 40 tisíc korun. Nově by měly být tyto částky navázány na průměrnou mzdu. Finanční náhrada v případě úmrtí byla navržena jako 20násobek průměrné mzdy, což dnes odpovídá zhruba 720 tisícům korun. Co se týče pomníku, navrhuje se 1,5násobek průměrného výdělku. A teď ten článek z Treximi. Sdílení zaměstnanců nebo pracovního místa. To jsou nové formy zaměstnávání na pracovním trhu. Doba informačních technologií a dostupného internetu přináší nové výzvy nejen pro zaměstnance, ale také pro zaměstnavatele, kteří začínají využívat nové formy zaměstnávání. Zaměstnanci mají nyní mnohem více možností, jak se v práci uplatnit, než je práce na hlavní nebo vedlejší pracovní poměr. Přestože na českém pracovním trhu stále převládá tradiční forma zaměstnávání, i k nám začínají přicházet, zejména díky inovativním IT firmám a digitalizaci, alternativní způsoby zaměstnávání. Studie VUSPV uvádí 9 nových forem zaměstnávání, se kterými je na českém pracovním trhu nutno počítat. Sdílení zaměstnanců. Skupina zaměstnavatelů společně najme jednoho pracovníka, aby pokryl personální potřeby různých společností, čímž pracovníkovi vznikne plný pracovní úvazek.
Další, sdílení pracovního místa. Zaměstnavatel přijme dva nebo více zaměstnanců, aby společně zastávali konkrétní pracovní místo, čímž spojí dva nebo více částečných úvazků do jednoho plného úvazku. Dále, dočasné řízení, přijetí vysoce kvalifikovaných odborníků na dobu určitou, aby řídili konkrétní projekt nebo vyřešili konkrétní problém. Dále, příležitostná práce. Zaměstnavatel není povinen zaměstnanci pravidelně poskytovat práci, nýbrž má možnost ho povolat podle potřeby. Dále, mobilní práce. Práce založená na informačních a komunikačních technologiích, kdy zaměstnanci mohou svoji práci vykonávat za podpory moderních technologií z jakéhokoliv místa a v jakoukoliv dobu. Dále, práce založená na poukázkách. Pracovní poměr je založen na platbě za služby pomocí poukázky, která je zakoupena od oprávněné organizace a zahrnuje mzdu i příspěvky na sociální zabezpečení. Další forma, portfoliová práce. Osoba samostatně výdělečně činná vykonává práce menšího rozsahu pro velký počet klientů. Další forma, skupinové zaměstnání. Zaměstnanci hledají zaměstnance. Tady má být asi zaměstnavatelé, hledají zaměstnance a pracovníci hledají zaměstnání pomocí online platformy, přičemž často dochází k rozdělování velkých úkolů mezi v uvozovkách virtuální skupinu pracovníků. A ještě jedna forma, zaměstnání založené na spolupráci. Spolupráce pracovníků na volné noze, OSVČ nebo mikropodniků s cílem překonat omezení plynoucí z jejich velikosti a profesní izolace. Šetření VUSPV mezi zaměstnanci také ukázalo, jaké povědomí a zkušenosti mají zaměstnanci s novými formami zaměstnávání. Největší povědomí 67% mají čeští zaměstnanci o zaměstnávání ve formě příležitostné práce a s tímto způsobem zaměstnávání mají také nejvíce osobních zkušeností 24% z nich. Naopak nejméně známý způsob práce je na základě voucheru 10%, to jsou ty poukázky, se kterým mělo osobní zkušenost pouze 3% zaměstnanců. Tak se mi zdá, vážení přátelé, že je to příprava jednak na zrušení OSVČ, protože toto všechno se dalo dělat právě tím, že lidé, kteří byli takzvaně na volné noze, tak různě vypomáhali v jednotlivých oblastech. To je celkem normální, to není nic nového, taktéž odborníci vypomáhali nebo byli najímáni do firem na určitou dobu pro vyřešení konkrétních problémů, to také není nic nového. No a druhá věc je, že zřejmě budeme směřovat k idiokracii, protože maximum práce se bude řešit všude, kde to bude možné, z domova online. Takže izolace lidí, kteří postupně nebudou znát už nic jiného než virtuální realitu a posléze totálně zhloupnou. Film Idiokracie, kdo jste ještě neviděli, vřele doporučuji ke zhlédnutí. Pamatuji si, jak před těmi asi 10 lety, kdy ten film přišel do kin, jsem si říkala pro boha živého, kdo tohle to vymýšlí, co to má znamenat, no a ono to bylo programování naší budoucnosti. Ještě jednou připomenu, že obsah obou dvou článků potvrzuje to, o čem jsme hovořili už na začátku, a sice, že vláda a
další lidé nebo struktury v řízení státu museli již delší dobu vědět o tom, že nezaměstnanost začne stoupat. Ono tedy na druhé straně upřímně řečeno, proč by jim to musel někdo říkat, vždyť to musí být nebo muselo být jasné každému, kdo se jenom trochu zajímá či zajímal o dění ve světě, že systém spěje do krize a že ta krize přijde a každá krize je samozřejmě charakterizovaná nezaměstnaností. Nicméně je fakt, že ti lidé, kteří pracují, nebo ne všichni, ale mnozí z nich zřejmě ve státních službách, tak buď jim je všechno jedno, anebo jsou už natolik navyklí plnit pouze příkazy, že si vůbec nemusí všímat souvislostí a uvědomovat si důsledky toho, co konec konců sami vykonávají. Je to i případ vůbec celé té řídící struktury, včetně vlády, jak jsem na to narazila už včera, když jsem říkala, že oni už si za těch 30 let tak zvykli na to, že jsou řízeni, že jim někdo říká, co přesně mají dělat, že ve chvíli, kdy vznikla krize a nikdo jim noty nedal, protože k tomu, jak tu krizi vyřešit, zřejmě nedostali žádné pokyny s výjimkou toho, že je potřeba dusit obyvatelstvo a zavírat lidi domů a tak dále. Takové pokyny možná dostali, ale pokyny k tomu, jak tu krizi překonat, jak tu situaci zvládnout, nikdo nedostal. Takže zřejmě ty struktury už nejsou vůbec schopné pracovat, byť i s minimální mírou invence a samostatnosti. Nehledě na to, že nešikovné a neodborné jednání těchto struktur, čili vlád a státních administrativ jednotlivých států, je pro kurátory systému velice výhodné, protože čím více se ten, který stát oslabí a schudne, tak tím snadněji ho budou potom ovládat a ty nadnárodní struktury ho budou polikat a vtahovat tam, kde ten stát chtějí mít, takže v našem případě například do Mezimoří či Trojmoří či novodobého Rakouska-Uherska. Dnešní pořad ukončím ještě jednou připomenutím, že plány jsou jedna věc, ty plány globálních takzvaných elit neboli globálního prediktora a jejich realizace zase věc druhá. Takže poslední dobou tady máme stále viditelnější dva proudy nebo směry. Jeden směr to je ten, který po dlouhá desetiletí určovali globalisté. To je směr, kdy plujeme plnou parou k NVO a všichni víte, co znamená NVO neboli nový světový řád, ale naštěstí je tady i směr druhý, jehož představitelem je především Rusko v čele s Vladimírem Vladimirovičem Putinem, takže vůbec nic není ztraceno, naopak je potřeba rozšiřovat informace, je potřeba, aby každý z vás dělal, co můžete na místě, na kterém stojíte, proto, aby se podařila realizovat tentokrát už lidská koncepce. A proto vás prosím, přemýšlejte jeden každý z vás, co můžete dělat ještě jiného, kromě rozšiřování informací, organizujte třeba nějaké vlastenecké kroužky, nějaké třeba amatérské divadlo nebo různé jiné zájmové kroužky pro děti, ať zabráníte v debilizaci naší mládeže.
studujte historii celkově, všeobecně a samozřejmě dějiny českých zemí a Slovenska zvlášť. Podporujte vlastenecké egregory, podporujte egregor Československa, protože to byl skvělý projekt přes určité chyby a problémy, které se vyskytly, tak ale se nám se Slováky dařilo velice dobře a jak jsme o tom mnohokrát hovořili, chceme-li se z té šlamastiky dostat, tak je nutné se Slováky spojit. No a podporujte samozřejmě i Vladimíra Vladimíroviče Putina, Rusko a vůbec Donalda Trumpa samozřejmě. Myslím si, že ani pan Xi Jinping nebude úplně souhlasit s plány globálního prediktora, čili podporujme všichni všechno dobré, tak, jak kdo můžeme, tam, kde stojíme a ono to dopadne dobře. Pár horších let nás teď asi čeká, ale nemusí to vůbec znamenat náš zánik. V případě, že lidé zůstanou ve své většině lhostejní, tak samozřejmě ten zánik bude hrozit o to víc. O tom už jsme mluvili mnohokrát, jak je teď útočeno na naši státnost a tím pádem i na samotnou existenci našeho národa, takže nepoddávejme se tomu, ale naopak vyhrňme si rukávy, mějme čistou mysl, jasnou mysl, otevřené srdce a do toho a ono to půjde, ono se to podaří. Přece jsme nepřežili jako český národ 1000 let všechna ta příkoří a útoky jenom proto, abychom se teď nechali porazit a dorazit. Toho Bůh dá nebude, aby český člověk z boje utíkal a aby jen tak svůj národ a svou zem prediktorovi přenechal. Vážení a milí přátelé, to je dnes všechno. Pokračovat ve čtení materiálů pana Makového už nebudeme, protože potom od zhruba 8. dílu už byly čím dál tím víc se mi zdálo zmatené, ale na projekt Trojmoří a Mezimoří se ještě podíváme hned, jak bude nějaký prostor. Já vám přeji krásný večer a děkuji za pozornost.